What was that? Carlos. Just shot Carlos. Oh, kurva. Servus a vítejte. Konečně jsem to prošel znova a myslím si, že teď budeme umírat. Budeme, kurva, umírat hodně, protože tady vůbec absolutně nemám ani ponětí, co mám, kurva, dělat, ale snad to nějak zvládnem. Zastřelili Carlose. OK, tak to zkusíme. Jo, ale tady vůbec nevím. Vůbec nevím. Jakmile začnu střílet, jsem v prdeli. Nevím, co mám dělat. Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. Ty vole, prostě nedám, ty vole. Já jsem střelil do hlavy, vole, a hovno. Ani hovno, vole. Já vůbec nevím, vole, do píči, co tady mám dělat, vole. Jestli mám střílet toho druhýho, vole. Hej, počkej. Co když ti dám? Over there. Fuck's sake. Move. Just make sure I don't get shot. OK, zkusíme to. Jenny? Jenže on se to stejně objeví. Are you hurt? Moment. Kane, step back. Ale do prdele, tyhle, proč to nemůžu přeskočit, ty vole, že jsem to jel 80krát už do píči. What's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. No, nevadí. And your old friend Carlos. Hele, já nevím, jestli mám sejmout tohodle. Nebo tohodle toho mamrda, vole, nebo koho, vole. That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. Dobrý. How about taking care of her instead, fucking quitter? To prostě nejde, vole. A to je ten... Ty vole, vůbec nevím, co mám dělat, ty vole. Confront the brothers. OK, vole, to je super, vole, do píče, ale jako, jak to mám dělat, vole? Kane, step back. One false move will kill you. Just let her go. Jestli mám jako sejmout ty nahoře, vole, nebo... Jakmile začnu couvat. And your old friend, Carlos. Jakmile začnu couvat. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? Piču. Hej, to prostě, ty vole, já nevím, co mám dělat tady, kurva. Já prostě nevím, co mám dělat. Jenny? Jenny? Are you hurt? Kane, step back. One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You just fucker got me. Já prostě nesejmu, ty vole. Ty vole. Hej, vůbec absolutně nevím, co mám dělat, ty vole. Moment. Co když proběhnu? Tady neproběhnu. OK. Jenny? Co to zkusit Jenny? Jinak? Are you hurt? Kane, co to zkusit back. Jinak? One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Co to zkusit jinak? Leave her alone. Leave her alone? Když já se nebudu mít toho. Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You're just gonna get your mother killed. To piči, vole, já nevím. Jenže když jsem čekal... OK, zkusíme počkat. Já vůbec nevím, ty vole... OK, já zkusím najít tady něco. Are you hurt? Kane, step back. One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You're just gonna get her killed. Just like you got her brother and her mother killed. I did not kill them. Now, didn't you? You know Jenny here. She hates you for all you've done. She knows you're guilty. Jenny, don't listen to them. I love you. She even says she wants you dead. Goodbye, Kane.
It happens to all traitors eventually. No! Not in front of her! I'm down! Help me! Možná počkat a potom teprve zkusit couvnout. By nebylo špatný. Já totiž nevím, kde jsou. Ale koukneme na to. Jenny? Koukneme na to. Tady to chce takticky, strategicky, ty vole, jenže já se... Jenže ty kundy, vole, vydrží ty vole miliardu. What's wrong with you? Tak, zkusíme to takticky. Vůbec nevím, co tady mám dělat, ty vole, nebo jakým způsobem bych tohle to měl vyřešit, ty vole, takovouhle situaci. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You're just gonna get her killed, just like you got her brother and her mother killed. I did not kill them. Now, didn't you? Okay, you know, Jenny here, to. She hates you for all you've done. She knows you're guilty. Zkusíme to. Jenny, don't listen to them. I love you. Ty budeš tamhle, jo? Goodbye, Kane. It happens to all traitors eventually. No! Not in front of her! Ty pičo, to nejde, vole! Já se možná... Ty vole, co já nevím, vole, já fakt nevím, ty vole, jakým způsobem bych tady měl vyřešit tuhle tu situaci do píči. Vůbec nevím, vole. Jenny? Are you hurt? Kane, step back. One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. Ty you're fakt moc, ty vole. A nebo tamhle, že bych šel taky. Ten dobrý nápad. I did not kill them. Now, didn't you? You know Jenny here. She hates you for all you've done. She knows you're guilty. Jenny, don't listen to them. I love you. She even says she wants you dead. Goodbye, Kane. It happens to all traitors. Come on! No prdele! Ty jsi neumřel, že ne? Neumřel! Piči, vole. Já fakt vůbec nevím, co mám dělat tady, ty vole. Jenny? Protože tamhle, ty vole, se nedostanu, ty vole, do píči. Step back. One false move and we'll kill you. Ty krása. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. Zkusíme to. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? If you touch her, I'll kill you. No, you won't. Moment. Cože? Počkat, vole. Aha. Tak to moment. You're old and slow. Jo, takhle. Just like you got her brother. Aha. Jenny! Aha. Fuck Tucker. Take cover. We'll get her back. He's getting Peach. Jdi do prdele. OK, tak aspoň si poslechneme všechno. Teď si to poslechneme úplně všechno. Takže, abych se dostal zase zpátky do toho Jenny? Příběhu. Are you hurt? Jsi zraněná? Kane, step back. Odstup. One false move and we'll kill you. Jeden špatný pohyb. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend Carlos. Leave her alone. Nechybí. Leave her alone? Posloucháš to? That's Kane's favorite solution. Leave it and flee. How about taking care of her instead, you fucking quitter? Uh-huh. If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You're just gonna get her killed, just like you got her brother and her mother killed. I did not kill them. Now, didn't you? You know Jenny here. She hates you for all you've done. She knows beat you. Jenny, don't listen to them. I love you. She even says she wants you dead. Goodbye, Kane. It happens to all traitors eventually. No! Not in front of her! Tak, tady máte vy smrdi.
kurva. Zamotal, dobrý, takže jdeme. Jude, jak ty? Jděte do prdele, vole, jděte normálně do prdele, vole. Aha, on mi o tom řekne, do prdele se posel. Jenny, vůbec se poslouchat. No, on by to vůbec nedošlo. One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Okay, takže půjdeme zpátky. Look what you're putting your little girl through. Your old friend, Carlos. Hej, vole, tak tohle bude, ale už vím nějakým způsobem, co mám dělat, vole. Do prd! Fake speech! Já se poseru. Píčo, vole, to je skvělý, ty vole, to budem, OK, 300krát, ty vole, to zopakujem, proč ne, vole, proč ne? Jenny, are you hurt? Kane, step back. One false move and we'll kill you. Just let her go. Kane, what's wrong with you? Look what you're putting your little girl through. And your old friend, Carlos. Leave her alone. Leave her alone? Do you hear that? That's Kane's favorite solution. Okay, tam, leave it, please. How about taking care of her instead, you fucking quitter? Okay. If you touch her, I'll kill you. No, you won't. You're old and slow. You're just gonna get her killed. Just myslíš? Starej a pomalej. Já je nezabil, kurva. You know Jenny here. She hates you for all you've done. Ne. She knows you're guilty. Jenny, don't listen to them. Neposlouchej. I love you. She says she wants you dead. Goodbye, Kane. It happens to all traitors eventually. So, not in front of her. Dobrá práce. Jenny! Dobrá práce. Tak, pojď, kámo. Take cover, we'll get her back. He's getting away. Kane, he won't get far. Shelley and Riffick got the airfield. Cože? A do prdele. Do prdele. I'm dry. Anyone got some ammo? Get your arm. Prdele, ty vole. Teď jsem je zabil, kurva, do píči, vole, no. Skvělý, dva poslední náboje, ty vole, bezvadný. Bezvadný, vole. OK, jdeme. Aha. Prdele, ty čuráčku. Ty vole, mohl bys umřít, píčo. Do prdele. Kurva drát, tak to jsme pěkně v Ty věděláš si prdel. Jdeme. Já nemám bouchačku, ty vole. Tak boj, ty sráči, vole, vylez. Vylez, ty zmrde. Ty vyděláš si ze mě prdel. Kurva. Odkuď, tamhle. OK. Dívej, kolik tam toho máš, ty zmrde? Dobrý, už nic. Paráda. Asi jdeme. Do! Come on, they're heading for the airfield. Get in, now! Where the fuck did you come from? Tak fuk, odkud se vzal, vole, prostě jeden. Dobrý. We've been trying to contact you for 30 minutes now. The others got ambushed in the village. It's all fucked. Listen. Všechno se posralo, poslouchej. I don't give a fuck about the men. He's got my daughter and a fucking plane waiting for him. Just shut that thing off and drive. Kane, we can't leave him to die. Look, without his brother around, that scumbag could do anything to her. Bez něj neudělej, teď jsem nějak jako... Slyšíte mě? Jsme na cestě. Posralo se to, neslyší nás. A kurva. Jdeme. Ty kráso, tak tohle se dobře domrdalo, ty vole, tohle jako, ty vole, ten... Tenhle příběh... No, to je takový...
Vydrž. Kurva, pojď, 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 pojď. Kde jsou? Proč ty... Aha. No. Far is that damn airstrip? Not far. I think it's this way. Fink, so, you better fucking know. Calm down. Let the man drive. It's my daughter we're talking about, so back the fuck off. Cože? Fuck. I can't believe this, you fucking idiot. Just concentrate. We need to get out of here. Concentrate. Now you're asking me to concentrate. I'm asking you to let him drive. Co blbneš, vole, kámo? Jseš mrtvej, debile, vole. Co až prdelné, ty píčo. Tu prčic. Ale... Du prd! Ty vole, ty jste blázni. Ty ve to jsou jenom posraný... Střílej, já nemůžu se otočit takhle, ty blázne. Vidím, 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 kámo, vidím. Dobrý. To prdela, ty vole, tohle to... Hej, naštěstí, ty vole... Dobrý. Ty vole, debile, vole. No tak, já nevidím, nevím, jestli střílím vůbec. Kurva, asi jsem ho se sejmul. Do prd... Hej, děláte si ze mě prdel, vole. Děláte si ze mě prdel. Tak já nemám, ty vole... Hej, já to ani nevidím, do prdele, ty vole. Dobrý. Ty vole, nebudu mít nábo... Kurva, já tam nevidím ani, ty vole. Ale ty si vem ty vpravo. Já si beru... A nebo ne, vole. Trošku ti budu muset pomoct, kámo. No, tak to trošku. Dobrý. A kurva. Nevím, jestli jsem mu tady sejmul nebo nesejmul. Ale on tam ještě je, kurva, do prdele, vole. Jak mám, kurva... Tak jeď, kámo. Si píš, vole, že musíme faster, vole. Jenže, ty vole, já musím hlídat taky, ty vole, náboje. A vůbec nevím, kde bych je měl hlídat, ty vole, do píči. Tak jeď, kámo. Můžeš na to šlápnout, ty vole, trošku. Teď, ty vole, bych tam byl rychlej pěšky, ty blázne. Cítni, díky. Co? OK. Zaserte si, debilové, díky. Co musíme? Co blbneš, ty vole? Co blbne... I can't go any faster. Nemůžu... Saš. Ty vole, asi to poseru do kuči. Nejsem tady, kurva, do prdele, nějaký, ty vole, telefon, vole, který vůbec neznám, do prdele, mě to nezajímá, kurva, do píči, ty vole. Prdele! No tak. Pardon? Pardon, omlouvám se. Vůbec nevím, co to je, ale to je jedno. Tak, pojď, vole, kámo. Do prdele! Hele, ty sejmeš, jo, kámo, vidíš to, ty vole, nějaký posraný telefony do píči, nejsem tady, kurva. Tak. Blázne, blázňujej, ty vole, jestli je tady po nás, ty vole, rakety, vole. Já nevím, jestli mám na to letadlo, vole. Ty vole, nechtěl bych, aby mi to ustřelilo palici. Teda useklo, vole. Doprdele, doprdele, ty vole, můžeš, kurva. Já nevím, jestli bych měl střílet do toho. Jo, měl bych střílet do toho. No tak. No tak. Fuck. It's taking off.
piči. To asi nebylo to, co jsem měl udělat. To nebylo to, co... A co jsem kurva do... Debilové, vole! Dobrý. Počkej, jdete, jo tady. Debilové, vole. Do prdele, kreteni. She's on that plane, don't you get it? Seru na vás, vole. Já bych si něco mám dělat tady, ty vole. Co? Vyšlo to? Píči, vole, jdi do hajzlu. Kdo po mně střílí? Jaký čurák zase? Ty vole, to není možný, do prdele, fix práce, fuck it! Hej, tohle budu zase dělat asi 800krát, ty vole, do píči. To vůbec někdo tam po mně. Ty vole, můžeš kurva do prdele, ty debile. Dobrý. Já nevím, jestli jako bych měl jednu zničit, aby vůbec neodstartovali, ty vole, nebo jako co bych měl dělat. No tak. No tak, přebíjej, ty vole. Můžeš přebíjet, děkuju. No odkuď, ty vole, já nevím. Do píči, ty vole, on tam, vole, bude čumě jak dement, vole, do prdele, vole, na to mrdám, vole, do píči. I čurák, ty vole. Jde do prdele, děkuju. Já se prostě s tím neotočím, kurva, vole, do prdele, vole, tak co mám si kurva dělat, vole. Dementi, vole. Tak. Čekat, tady ještě něco? Ne, to už je. To si děláš prdel, vole. Já to mrdám, ty vole. Ne, píči, ty vole. Jík píčo, vole. OK, mrdám na to. Dobrý. No tak. Jdi do prdele, díky. No tak, přebíj mi to, kámo. Tak, tady. Ty vole, do prdele, můžeš ho sejmout, kurva, toho má mrda. Ty vole, můžeš mi přebít? To je skvělý. No, konečně. To je super, ty vole. Když mi to vyjde, vole, když tam dostanu, kurva, do prdele, vole. Tak to letadlo vzdítne, vole, já to prostě mrdám, vole. Taková píčovina, ty vole. OK, tak moment, já tady budu muset, ty vole, něco. Budu muset přemýšlet. Tak. Co to je, ty píčo? Divný. Mrdám na to. Jebu to, ten telefonát mě nezajímá. Tyva, tady jsem zase posral. Ne, teď už se budu soustředit, teď už se fakt budu soustředit, vole. Tak pojďte. Tak pojďte, vy zmrdí, vole. Vůbec nevím, co tady mám dělat, vole. Můžeš po nich střílet, ty píčo. Dva. Ne, můžeš, kurva, já se snažím, ty vole, do píči. No. Dobrý. A pojď. Musíme to takhle teda.
seš ty parchanté. Tady chcípni blbečku, díky. Dobrý. Já zkusím to. Takhle přebíjej, přebíjej ty vole. Tu prdě. No tak střílej! Hej, to bych se posral, vole. Fuck, it's taking off. Co až já nevím, vole, co mám dělat, kurva, do píči. Já do prdele nevím, ty vole. Moment, já se zkusím. To teďko nejde, ty vole, do píči. No, tak ale střílej po něm, ty vole, já nevím, jestli... Tak... Faster! She's on that plane, don't you get it? Relax, I'm trying, I'm going faster. No tak. No, třeba takhle. Teď ty vole nevím, jestli pak do toho motoru. Tak, a pojď. Ne, já chci ten druhej. Keep an eye on the tower. Just shoot the engines. Já se snažím, ty vole. Is the other one. Ty vole, hej, já vole vůbec nevím, do prdele. Hej, to je úplně nahovno. Do prdele, ty vole, tohle... Teď konc, vole, mi to při... To si děláš prdel, ale ty píčo. To si vole děláš prd... Já to mrdám, vole, já to... Mrdko, ty vole, do píči. Jebu to, vole. Kudy, vole. No, sejmi ho, vole. Kdo po mě střílí? Do píče, můžeš tam něco... Dobrý. Tak. No tak, díky. Tak. Jeden máme? Nemáme. Ty vole, dělej. Ty vole, jak to funguje, no, konečně, dobrý. Tak, a vypadne mocuť. Ty vole, jak to, že to kurva nejede, ty vole. Hej, děláš si prdel. Ty vole, to je skvělý, ty vole, že get in the way, vole. Hej, vole, já nevím, vole, do píče, já to mrdám, vole. Tohle! Já to jebu, vole, já to kurva jebu, nebudu tady, ty vole. Pani. Vole, to jsou tvoji, vole. Můžeš jet, ty píčo, ale do prdele, ty kundo. To se na ně vyseru, ty vole, do píči. No. Ty vole, můžeš ale sejmout, děkuju. Skvělý. Tady. Tak ale chcípni, díky. Dobrý. No tak. Ty vole, můžeš ale... Ty vole, do prd... No tak. No tak, dolej. Hej, to si děláš prdel, ty píčo. Teď, ty vole, mi dáš zase... Hej, vole, já nevím, vole, co tady mám dělat do píči, vole. Já bych měl možná poslouchat. OK, takže teď konce já se to zkusím bez mluvení. A zkusíme si poslechnout... Sejmi ho, vole, do píči. Dobrý. Ty vole, můžeš jet někam do prdele. No tak, ale chcípni, díky. No tak, dobrý.
Tady mám tyhle ty dva, vole. Jo, prdele, díky. Ty vole, ono to po každý... Ty vole, já nevím, ale jako jestli mám ještě tady ty vole. Ty vole, to není mož... Že by vy zmrdí. Tak pojď. Hej, kurva! Můžu ty vole vypadnout, děkuju. Jenže já nemám bouchačku. Máme! Pojď sem! Tak pojďte vy zmrdí. Tak pojď ty zmrde, skurvená. Do piče, vole! Já jí zabil. Nejspíš. Já jí nejspíš zabil, kurva. Jenny's dead. O, jasný, vole. Pojď ty zmrde, vole. Kurva, proč jsem si... Jdi do prdele, ty sráči zasraná, vole. Hej, kolik do něj musím naládovat, vole, do mamrda? Není all right, vole. Hej, do píči, jak to mám udělat, kurva, fuck, do prdele! Jo, vždycky jsem to posral, vole, vždycky jsi to posral, vole. Píči, jak to mám udělat, kurva, do prdele, vole. Ale do píči. Bouchni, píčo. Bouchni, ty kundu! No, dobrý. Kam jdeš? Dobrý. Já nevím, jestli jako... Jakým způsobem... Ale... Postřílí vám nožičky, kreténi. No prdele! Hej, ty vole! Hej, ona tam je ta přikrčená, nebo já nevím, jestli... No... Kurva! Hej, v klidu, doděláme to. Dneska to dojedem. Možná. Na co to? No, tak to sejmi ty blázne, bláznivej. Ne? Ještě ne, kámo. Jenny, no tak. Pojď. Pojď ven. No tak. No tak. Jseš v cajku? Dobrý. Jenny. I'm here now. Are you all right? Oh, baby, let me hold you. Get the fuck away from me, you murderer! Oh. What? Well, why? I said get the fuck away! Jenny, I'm your father! Shut up! I should fucking kill you! You abandoned us. Honey, I'm sorry. For 14 years! Until we get dragged from bed and Mom gets shot because of some shit you've done! Where did you go? The police, of course! They told me you were a murderer, running from death row. Then the brothers found me and told me what you did to them. Jenny, these men... You fucking traitor! Why couldn't you just die? I will. But first I'm getting you out of here. If you hate me or not, you understand? But we have to move fast. Just stay close to me. It'll all be over soon. Holy fuck, to ještě není konec kapitoly do píče. A little longer. Can you make it? I don't have a fucking choice, do I? Vydrž, drž hubu, vole, drž hubu, kurva! Drž hubu! To chci tady vysvětlit, co se stalo. Takže, naštvaná dcerka
Naštvaná dcerka opustil je, řekl jí, co udělal, že všechny zabil, takže jako když dcerka zjistí, že táta je vrah, není to asi úplně příjemné zjištění, ale nějakým způsobem se to snažil, nebo ne, prostě jí řekl jí, že ať už jí, že proč sakra nemohl umřít? Jo, takhle, ona se ho zeptala, proč si sakra nemohl umřít? Já umřu, ale nejdřív tě odsud dostanu, ať už mě nenávidíš, jak chceš, nebo ať už mě máš nebo nemáš ráda, jo? Takže nějakým tímhle způsobem. Hang in there, we're close. How many of you are left? I repeat, how many of you are left? Come in. I can't hear you, Lynch. Let's just get to the chopper. Ty vole. Kurva, Jenny. A proč ne, vole? Proč ne? Jenny, follow me. Okay, tak follow me. Co to? Okay. Do helikoptérky, no vidá. Tak jdeme do helikoptérky. I swore I'd kill them all. I swore I'd fix this. Could get her out now. I don't know them shit. They all knew the risks. But I'd have to let them burn. Game. Not in front of her. Game, what's it gonna be? Fuck it. I can't believe it. Game! Cože? Cože? Teď jsem úplně zmatenej. Všichni věděli, jaký riziko to bude. Can you help me? OK, tak jdem utíct. Are we gonna let them die? Yes. Počkat. We're gonna let them die. We have to. Moment. You stay here. I'm gonna kill him. Kurva. Do piči, vole. Tak to budem muset projít znova. Nečekal jsem. Vy debilové zasraný. Ty ve, co ty seš za podporu, ty vole. To vyslechneme ještě jednou. Do prčic. OK, je mrtvej, dobrý. Tak, vyslechneme si to znova. A Jenny? Bohužel nepřeskočím. Jo, přeskočím, no vida. Tak, v tuhle chvíli já teda nevím. We'll be gone soon. Just a little longer. Can you make it? I don't have a fucking choice. Mám nějakou sestru. Dělej, no jdu, vole, kurva. Počkat. Takže, v tuhle chvíli. Přísahal jsem, že je všechny zabiju. Přísahal jsem, že to spravím. Je mi. Nedlužím jim ani hovno. Hej. Go to the village. Aha, tak tady máme volbu. OK, jdeme do vesnice. Jenny, this way. What? You want to bring her along? She stays with me. Jenny, I promise everything will be okay. I fucking hope you know what you're doing. Lynch, I don't leave people to burn. Not anymore. Jo, takhle. Aha. Lynch, Carlos, this is Riffic. I'm coming to get you out. Who's with you? Jane, it's no use. They can't hear you. Jenny, this is Riffic. We're burning down here. They can't hear us. Fuck. I can't believe we didn't see this shit coming. He's just gonna let us burn. Jenny! We need you down here now! The fucker isn't coming back! Jenny, you fucking traitor! You're not getting okay with this, you piece of shit! Okay. Takže oni... Jenny, stay close to me. We have to get them out. Gain, this is seriously wrong. Shut up! I'm gonna fix this. She'll be fine. Just stay close to me. Don't attract attention. But shoot to kill if you have to. Když budeš muset, tak zabij. Takže, já teda teďka úplně nevím. Ticho. Já teda teďka úplně nevím, jakým způsobem. Yes, OK. Tak, dáme kampaň a máme tady v podstatě tuhletu The Walls, Choice. Jo, aha, Consequence. Tohle to vypadá na poslední kapitolu.
Tady jako naštěstí, nebo naštěstí, měl jsem teda možnost to změnit nebo zjistit, že teda máme nějakou volbu, ale tady to vypadá na poslední kapitolu, což si necháme na příští epizodu. Nevím, jak to bude dlouhý, uvidím, snad to nebude žádný průser, ale v tuhle chvíli já nevím, jo, vlastně jo, už vím, vlastně oni, nebo já jsem pak šel jenom s Lynchem, já jsem Kane nebo Lynch, asi Kane, ale to je jedno, já jsem teda šel s Lynchem, jenom my dva jsme šli vlastně k těm dvěma mamrdům, co vlastně za ty dveře, kde jsem vlastně skončil na konci minulé epizody, a kde jsem začal na začátku téhle epizody, takže jsme šli jenom dva, ty tři zbylí, tři, bylo jinak zpět, ne? Asi jo, takže ty tři zbylí šli někam jinam a tady jsem měl teda možnost teda si zvolit, že bych se prostě na všechno vysral a vrátil se a prostě utekl, aniž bych řekl sayonara, vole, nebo něco takového. Ale naštěstí teda mi to, nebo takhle, naštěstí mi teda se dcerka se zeptala, to je necháme tak umřít. A rozmyslel jsem si to. Nebo takhle, nevěděl jsem to. Zvolil jsem tu druhou cestu. Ale na to se koukneme až v příští epizodě. Nejspíš, kterou začnu asi za 3 vteřiny po tom, co vypnu tuhletu, protože fakt jako těším se, jak to bude rozuzlený. Těším se, jak to zvládnu nebo nezvládnu, ale no, uvidíme. Takže pro tuhle epizodu je to všechno. Doufám, že jsem si vybral správně. Pokud jste tu hru dohráli a víte, dejte mi vědět do komentářů, protože než já tuhle hru nahraju, tak už budu mít dohráno. Takže díky moc za všechno, samozřejmě palce nahoru, odběry a komentáře potěší strašně moc, díky moc za to a u příští epizody mějte se a servus.